Čtení nebo vyprávění je pro dítě rozvíjející, i když se nám někdy zdá, že dítě vlastně vůbec nevnímá, co mu čteme. Dítě nás pak překvapí nečekanou otázkou nebo tím, že se dožaduje dalšího čtení. Předčítání může být pro nás a naše dítě krásným večerním rituálem, ale to už jistě také víte. Pro dospělé je čtení spojeno se zvládáním psaného textu. Dítě ale čte už mnohem dříve, než objeví první písmena. Pokud k tomu dostane příležitost, brzy čte z obrázků, rozpoznává piktogramy a jiné znaky, například ty na aute. Při čtení sehrává významnou úlohu prostředí, ve kterém se nacházíme. Měli bychom k tomu najít přívětivé místo, kde se cítíme dobře, kde je dostatek světla a klidu. Stejně, jako když si sami chceme číst. Pohodlné křeslo, příjemné polštářky, měkká deka nebo v našem případě příjemné zákoutí zahrady. To všechno posiluje náš vnitřní klid a pohodu, která je u čtení tolik potřebná. Aktivní naslouchání, které předchází vlastnímu čtení dítěte, můžeme podpořit mnoha způsoby. Nejprve si zpravidla s dítětem knížky prohlížíme, vyzýváme dítě, aby nám ukázalo, kde v obrázku vidí motýla, kytku nebo dům. Sami ukazujeme v obrázku to, o čem jsme třeba právě četli. V období, kdy má dítě rozšířenější aktivní slovní zásobu, necháváme dítě popisovat, co vidí. Později nám dítě samo bude z obrázků číst. Od popisu obrázku se tak dostane k dalším dovednostem. Pro nás je dnes důležité si říct, čím samotné čtení obohatíme dítěti, které zanedlouho čeká vstup do základní školy. Kromě pohádek a příběhů volíme s dětmi i jiné druhy knih a časopisů. Například v našem případě se jedná o dětskou encyklopedii. Dítě nejen aktivně naslouchá, ale také samo vyhledává a popisuje obrázky. Pro předškoláka jsou důležité otázky, které mu dále pokládáme. Ty rozvíjejí jeho myšlení, řeč, paměť, prostorovou představivost, orientaci v rovině i prostoru. Můžeme se ptát třeba takto. Letí ten motýl nahoru nebo dolů? Opravdu jsou tam ti koně dva? Spočítej je ještě jednou. Má ta stránka číslo? A kde ho vidíš? Co je úplně nahoře? Kdo je u toho plotu? Jakou barvu má to kotě? Kdo je vedle krávy? Kolik je těch kuřátek? Kdo je mezi domem a stromem? Co dělá pán v modré čepici? Kde má ten dům dveře? Čtení můžeme obohatit dalšími navázanými činnostmi. Dítě si může na základě poznaného samo něco nakreslit, postavit. Na procházce v okolí si můžeme připomenout, co jsme viděli v knížce a rozvíjet dále konverzaci. Příště si ukážeme další možnosti. Přeji vám hezké společné čtení.